Ani nepříznivé počasí neodradilo ve středu 6. října stovky lidí od možnosti absolvovat řadu preventivních vyšetření. Je samozřejmě skupina lidí, která má třeba a priori strach, jako to se dovedeme, jako dovedeme představit, ale můžu říct, že daleko větší skupina je těch lidí, kteří ví, že moderní medicína, neříkám, že umí zázraky, ale umí dneska hodně. Fakultní nemocnice Ostrava se připojila k preventivní akci Blesk ordinace a na Masarykově náměstí v Ostravě otevřela 11 mobilních ordinací. Ráda bych věděla, jak na tom jsem, na některé vyšetření chodím sama, ale tady to je tak pohromadě všechno, takže to vlastně jeden stánek po druhém beru. Zájemci o vyšetření znamének přišli dlouho před začátkem akce. Zkusím to první tady a pak, když tak bude něco, něco mi najdou, tak půjdu do nemocnice. Mám nějaké ty znamínka po těle, tak doufám, že mi řeknou, jak to vypadá. Kožní lékařka nakonec vyšetřila 202 lidí. 14 z nich diagnostikovala zhoubný nádor a pozvala je do odborné ambulance. Obrovský zájem byl i o vyšetření nitroočního tlaku. 10 ze stovky vyšetřených jej mělo zvýšený. A nechyběli ani odborníci z oblasti resuscitace. Dospělo, zachraňte hlavu, abyste spokojně oddychací cesty a zjistil jste, jestli dotyčný dýchá eventuálně, abyste mu umožnil dýchat. Dítěte, tam je to kontraindikované, nebo je zakázáno. Jsem si to chtěl vždycky zkusit, jak je to je zachraňovat jak dítě, tak dospělého. Tak jsem si to aspoň zopakoval a pan mi řekl, jak se to má všechno dělat, jak mám mačkat správně a tak dále. Takže to jsem strašně vděčný za to. 150, přesně tolik lidí navštívilo od 12 do 18 hodin stánek krevního centra. Ptali se na vše, co souvisí s dárcovstvím, ale hlavně chtěli znát svou krevní skupinu. Trošičku to píchne, jo? Obrovský zájem byl také o funkční vyšetření plic. Ze 150 spirometrických vyšetření nakonec primář oddělení alergologie a klinické imunologie 6 doporučil návštěvu specialisty. To EKG, to je taková krabička, ona se drží, tady a tady jsou elektrody. V jedné z 11 mobilních ambulancí se lidé mohli seznámit s možnostmi, které nabízí telemedicína. Součástí odpolední ordinace pod širým nebem byl také bohatý doprovodný program, ve kterém vystoupila řada přednostů a primářů klíčových oddělení Fakultní nemocnice Ostrava. My stojíme tak dvakrát, třikrát víc, než by bylo zdrávo.